Já bych teď po Jeffu Buckley možná trošku přitvrdil, protože ten další z členů vašeho RIP klubu bude Paul Gray, původní basák americký partičky Slipknot. Ten už vlastně stál u zrodu kapely v roce 1995, ale pro zajímavost byl to jeden z dvou členů, kteří se nenarodili v tom slavném městě Des Moines v Iowě, kde kapela právě vznikla. Až do své smrti Paul Gray nahrál ze Slipknot všechna jejich dosavadní alba. Ovšem v květnu roku 2010 byl bohužel nalezen mrtvý v hotelovém pokoji. Pitva posléze prokázala, že příčinou smrti bylo předávkování morfiem, fentanylem a to všechno v kombinaci s nemocí srdce. Já bych si ho ale teď rád připomenul peckou Psychosocial z desky All Hope Is Gone z roku 2008.